First, let me hop out the motherfucking Porsche. I don't wanna hit that ass, don't sit like a horse. I've been ballin' on these niggas, got me feelin' like sports. Yeah, it's got so much wood, I can build me a fort. Can't so many things I ain't done yet. I'm the king of this shit, ground by the toilet. I'm just barely getting started, you already upset. Got a tiger as a pet, I just took him to the venue. Hej, jak jsme konečně tady, ty vole. To byla dlouhá cesta. Jackie! The fuck? Oh fuck! Oh my god! Jackie! Ah, fuck! Jackie! Motherfucker! Hello, Mr. Shen. Or should I say, Officer Shen. My name is Mr. Tom. Perhaps you heard of me? Fuck you! I'm no cop! Your friend Jackie didn't think so. He was most loyal. But then, I expect you wouldn't have told him anything. You must be a very dangerous man, Wei Shen. Son of a bitch, I'll kill you. Oh, save your energy, Mr. Shen. You'll need it. The last cop I had in this chair lasted almost 48 hours. Would you like to try for a new record? I understand your personal reasons for doing this, your history with the Sun On Yi. You do what must be done. There were rumors. Before I'm done with you, you will confirm them. And then you will die. That's what worries me, Wei. You're one of them. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion. Zhang will be disgraced, and Big Smile Li will be elected head of the Sun On Yi. Call me when he comes around. There's no rush. Dámy a pánové, jak jsme do prdele tohle mohli přežít? My jsme zasraný Terminátor. Chudáka, já to tak bylo, že jsem mi prostě přetočím a proběhla celá jeho minulost, jeho vzpomínky. Ah!
Doufám, že si užíváš své chcanky, ty čuráku, jeden zasranej. Ty kráva, ale chudák vej. Prostě vidí svýho kamaráda vykastrovanýho tam pomalu. Z žebra mu tam, teda žebra, ledviny mu, ne ledviny. Třeba mu tam lezly z toho zbřicha, fuj, chudák, tyjo. Docela feelings, no. Ale prostě Vietnamci se, teda Číňani se s tím tak neserou, no. Co na to říct? Jo, vypadá to? Vypadá to, že jsme docela v pohodě, ty vole. Už jsme docela v činu. Už se nebem látit, to okej. Okay. Tak jo. Pojď do televize, to musí jít. Do televize. Oh shit, slabota. Je hajzlové. Jsem rád, že máme rychlej to. Rychlej. Rychlej revive. Pojď, pojď, pojď. Dobrý. To máte za to vy kurvy zase, ještě něco kreativního tady. A toto známe. To není moc, moc nic novýho. A tady ještě něco, počkej, pojď sem, blbečku. A počkej, ne na zem. Tak, do ručky. Oh, oh, oh. Tohle bylo to, Tebe čapnu. Vypadáš jako lehce, sporák. Osmažíme si tě, brouku. Spalíme ti plešinu, debile. kam hodíme tebe? Tebe hodíme... Do elektřiky, tady. Nespouzdej se. Frankensteiner reborn. Tak. To dáme kopanec, nebo ne? Tak takovýhle kopanec do toho dáme. A utíkáme odsud pryč. No tady tě, ty krávo. To byl skok. Skok rozenej toho olympijského mistra. Wow. Ne! Ne! Drž se! Ty pičo. Těsný. Utíkej, ty kokot! Drž hubu, debile. Nemáme tady pistol? Tak, pojď. Takhle se dělal čínský dudle, brouku. Správně český dubl jsou z Číňana prostě. Je můžu hodit sem? Škoda. To bylo hodně krutě, jsem mohl hodit prostě pryč z toho baráku. Ty hajzle jeden. Easy bro, pojď. Tak, to byl poslední smrt. Počkej, to by ještě nestačilo. Když tady mrdnem o stěnu. Moc pěkný. Masakra. Paši, jak to uděláme, ty? Uděláme z něho kačenu. Easy bro. A teďka jsme brutálně ozbrojeni, takže bacha na nás, do prdele. Jste vy kurvy, já vás Toto? Co je za zbroj, co to máme? Nějaký samopal, ne? Přece. Nebo ne? Ne, to je brokovnica. Easy bro. Sakra. To je docela náklad, schovej se.
Mám nějakou lepší zbraň? Blbec. To by bylo. 14 čeká nějaký další pán na holení. Ty voholím dokonce celou hlavu, ty vole. Hi, blbče. Než to tady bochne, tady ta hovadina. Je škoda. Tak, to by bylo. Další. Kurva, jak si tohle zbraň, dej mi ho. Počkej, jak si tohle. Samopal. Nice, to je on. Tak, pojďte vy svině. Dobrý. Hlava. Nice. Někdo, o, další skurvenci samozřejmě. Nikdo? A? Babečku. To by bylo. A tam je ještě hajzla. Wow, no. Tak. Trošku hlavičky tady nějaký. Kde jste vy kurvy? Rád dceru na vás. Blbečci. A stejně musím jít tam, kde jsou oni, ne? Kudle bych měl jít. Ty neprolezu. A musím tam někde nahoru asi, co? Tady v tomhle tom... Jo, kurva, já se dostanu nahoru. A jo, já jsem podle mě postral nějaký skript, no jo. Proto mi tam nešlo projít. Že jste mi nezabil, jsem postral nějaký tady skript, to proč jsem nemohl projít. No jo. Oh shit. A do prdele. Hlavně ať ti nespadne mejdlo. Jestli ti spadne mejdlo, jsi v hajzlu. A do piče. Ne, louštíku ne. Já jsem tě viděl až na vaja, ty vole. Blbečku. Ne, na zem ne. Ne. Pojď, ugrilujem ho, buzeranta. Ty uhlíky z té sauny jsou fakt příjemný asi. Ještě zmlátíme Fettyho a můžeme jít. Ty hajzle skurvenej. Jemu tohle vždycky vyjde, ty vole, to nikdy nejsem schopnej nějak pohukovat. A, že by? Nice! Ty krávo, to bylo pěkný. I suppose I should be impressed. You defeating my men like that. I am not. Now. Where were we? A kurva. I see you've cut your way through the amateur. Ty buzerant, s mačetou na mě tady jdeš, jo? Now you die. A piču, ty tady skýpneš, vole. Ty buzíku jeden. Ne, nebudeš mě řezat, ty skurvená píčko. Jo? Já myslím, že to co rozvíhrávám. No pojď, bouchni mě. Jak se mi to líbí, hodnej. Co?
Co? Cože, já jsem nemohl nic? Ty čuráku, tak ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo si dáme, ty buzerant. Your determination is impressive. No pojď. Fuck you. Fuck you. Fuck you too, ty zjebe. No pojď, sekni si ty svině. Tak, tady máš nějaký... Fuck you. Wow. Takhle to nějak dopadlo už předtím. Jdeme si pro pana Big Smile Leeho, boys. Vezmem si Tongovu káru a jdem na to. Pivo, to byl skouk zase. Na, blbečku. Dobrý, Yoshi, stačí vám už? Ještě tebe naporcuju. Moc pěkný. A jdem, boys. Vypadá jak nějaký zase poršátko. A co to je, co to je? Etalkon, jsem že to nic takového neslyšel. Vypadá spíš jak bugatka taková, věronka. Nicméně... A kurva, jsem špatně odbočil. Wait, if you have a problem with me, then let's sort it out ourselves, okay? We don't need to bring Han into this. I like the way you think. That's the attitude that makes us strong. Loyalty, discretion, used to be more common. I'm here for Mr. Lee. I take it you've heard of Big Smile Lee. That's what worries me, Wei. You're one of them. Wait, you cross Pendrell. He's cut you off. Anything happens to me, you look after our people, okay? Man, it was Big Smile Lee, man. This guy fucking grabbed me at the fucking funeral. Tossed me off to 18K, man. You show your true colors tonight, brother. Oh, God. I'm sorry, please. Please. No, no, no! Must stop this fight at once. We must be united against our true enemies. No matter what happens, Jackie, I won't leave you behind. I always come back for you. You were my best friend, man. That means more than a boss, you know? Your friend Jackie didn't think so. He was most loyal. I know you have a personal stake here, but this cannot be a vendetta. We're cops. There are rules. Might be time for me to make a change. Maybe go into business with Jill May. You can't win! Kill me, and Lee will simply wipe you out! Ty ve chudák auto. Takový pěkný bylo, ty vole. Škoda, no. Hmm.
Ty krávě, to auto rozbíneš, tam dojedu. Je prostě takový skurvený štrek zase. Zase obožel jde špatně. Hej, jdi do prdele, ty navigace skurvená, vymrdaná. Jo, vypadá to, že jsme docela v pořádku. Už se nám všechny ty rány zašily a už jsme jak noví. Tak jo, jdem na to, boys. Tam už je nějaký sraz z kurvisinu. Jo, vás tady je, vy buzeranti. No tak, napurcuj tu svině už. Nice. Wuhuu! Moc pěkný. Ty hajzle. Ty jim překazil moji dokonalost. Paráda, to by bylo. Ještě ty? Ty svině. Wow. Moc pěkný. Tak. Jdu si pro vás, vy kurvy. Já vás zničím. Já vás tak strašně zbiju a zabiju. Vy nebudete absolutně chápat. Můžete si tu zbraň? Počkej. Ten nůž je lepší. Ten nůž, nebo ta mačeta je rozhodně lepší. A kurva. Tak příště, tak berem si asi příště zbraně radši. Škoda, jsem čekal, že to by taková situace jak předtím. Že půjdu takhle potichu. No, nevadí. Tady hodím menší střihos. A vidíme se zase na stejném místě. Tentokrát se zbraní. Ježiši debil. Umír hlava. Dobrý, to by bylo. Tady je jeden. Odvážlivec. Ježiš, co děláš? Easy. Jsem popravdě takhle nechtěl udělat, ale proč ne? Jak říkáš, vej. Být sebevědomej čurák, zabije. Oh shit. Woohoo! Baby, I'm in fire! Je někdo? Obstem tam. Ale jo, pojď tam. A nevidím ty debily. Je škody. Ohoho! To víš no.
Roky praxe, kamaráde, s tým aimem. To len tak nejaký gangster neumí. A tady ešte jedna kurva. Tak, ešte jeden. Tak, poď, hlava. Tak. Pěkná práce. A dáme do restauračky. O sakra. Dobře, jsou hosti, to nejsou přátelé. Tak to jo, vy můžete překročit. Vy můžete přes mě přejít, ale... Je, sorry. A ty už nemůžeš, ty skurvenče. Tebe už mám v plánu totálně zabít. Děláš? Nemluv. Nervozňuješ mě. Mám se ti urval hlavu už. Oh shit. Co to? On je jako ten copanek jako nesmrtelnej, ty vole. Ach jo, zase nějaký skript tady, ty vole. To nevadí. Prostřejmě se tady přes ty buzeranty. A pak se postaráme o toho hnusného borečka nasypanýho. Tak. No, tohle všichni doufám znáte. No, tak to asi nefunguje, jak jsem myslel. Aha, buzerant jeden. Dostal za jedna. Shit. Time to die, Lee. Fuck you. A to myslíš říct, že celou dobu ten Big Smiley je tady teda ten idiot, co je tam s náma? What the fuck? No to je čurák, já ho zničím, já ho prostě zničím, až se k němu dostanu, boys. Pojď, Way. Ukaž nám svoje skákací dovednosti a zap tu svini. Zap tu svini, prosím tě. Oh shit, to byl skok. Pojď. Aha. Dobrý. Tak to se asi nemělo stát. Takhle. Nice. You're done! Piece of fucking shit. Fuck! How does it feel, Pig? To know that your boss sold you out. And you fucked your way almost as bad as you fucked Jackie. You were supposed to die with Winston. Dog Eyes blew that. And that poke guy Tong. Fucking worthless Lan Yang. But that's okay. Because I am gonna enjoy killing you myself. Fuck you. Tak pojď, svině. Tak pojď, svině. Teď chudák věř totálně ve sračkách a stejně tady ještě zrubujem toho čuráka.
死梗啊！Is that all you got? Come on! How'd that feel? Fuck you! Hey, easy there, Wei. This man is in my custody. Yes, sir. You okay? Yeah. Where's Pendrew? He's up for promotion. Interpol. He's done with us. He's dirty, Raymond. He outed me to Big Smile Lee. Take it from me, Wei. Whatever you heard, it won't matter. The only voice they hear is Pendrew's. You did what you came here to do. All right? Let's get you cleaned up. Jay? What the fuck? Uncle Poe? Pendrew? What the hell? Superintendent Pendrew, I'm surprised to see you. You're the one who chased my boys away? Poe, you know why I'm here. I can imagine all sorts of reasons. I'm sure you will tell me. I'm moving on to greener pastures, but not without taking care of some unfinished business with you and Sonny first. We had a deal, did we not, Pendrew? I gave you the three tigers. It made your career. And I let you and Sonny continue operating. A sacrifice you were willing to make. At the time. I'm putting Sonny away, and with you gone, I'll finish this once and for all. The only difference between you and me is... I know what I am. Jesus Christ. Pendrew, I've got you, you son of a bitch. What would you like me to say? Whatever I did, I made Hong Kong a better place. I served the greater good. But you let them get to you. You abandoned your duty, officer, and became one of them. You deserve to be handed over to Big Smile Lee. Did I? Well, Pendrew, I guess everyone gets what he deserves.
including you. You ready for life in prison? What? Because all your old buddies are gonna be waiting for you. I made sure they found out what you did to Uncle Poe. That's a fucking death sentence. I know. Where you can't. I won't last a day in there. That's the plan. Inspector. Officer? I just wanted to say thanks. For what? It's me who should be... For helping me close cases. Do something I could feel good about. Hell, for helping me stay sane. My pleasure. So, what are you gonna do now? I don't know. Job's over, but I don't really have anywhere else to go. Strange to say it after all that's happened, but Hong Kong kind of feels like home. Yeah. But which Hong Kong, officer? And what about Wei Shen? He proved himself to be loyal to me, one way or the other. And isn't that what really matters? Leave him be. Yes, Aunt Jane. Drive. Tak jo. To dopadlo celkem dobře, tyjo. Jsem nečekal takový pozitivní ending. Každopádně se to teda zhrneme. Jackie teda umřel. A tady s Vejem skoro každý naprosto vymrdal. Vymrdal s ním ten policejní inspektor, který ho vlastně vytáhl z basy. Aby vlastně splnil ten úkol. A nakonec se ukázalo, že on je vlastně ten největší podrazák, tady ten Pendrew, nečekaně. Nicméně paní Yingová nám poslala flešku, na které byla nahrávka, jak zabil strička Poa, tady Pendrew. Takže jsme to předali federálům a oni ho dostali do vězení. A samozřejmě ve vězení je plno lidí, kteří to zjistili, že jo, jak se tam dostal. A jsou tam taky plno lidí, kteří on dostal do vězení. A taky tam plno lidí, co je v kontaktu se stričkem Poem. Takže tam moc dlouho nevydrží, no. Nicméně, pecka hra, dámy a pánové, pecka hra. Já mě trošku iritovalo to neskutečné ježdění. A tam ty hovna okolo, no. Každopádně určitě to zahrajte, je to docela dobrý náhled reagování. Hledajte sem něco, jako nějakou hloubku. Oh. Samozřejmě teďka ještě máme možnost tady doplnit nějaké ty vedlejší věci. Jak máme teda všecko? No všecko. Máme všecko tady z těch hlavních liniových záležitostí. Paráda. Že máme tuhle hru teda zapíchnu. Toto. To fakt viděli jste tady to, co tady bylo? Tady... O? Co to kurva je? Co to je do prdele?